Je to nesnáším. Nejde. Sie ist 40 Jahre alt geworden. Včera, kým mi slavil 18 rokov. Sie ist 40 Jahre alt geworden. Sie ist 40 Jahre alt. Oh mein Gott, sie ist 40. Alexi, 40. Ja, sie ist 40 geworden. Sie ist nicht 41. Ne, 41. To půjde dřív. Hej, to nepůjde, Vane, Klavino. Už to půjde? No, dělej. Honem. Točíš to. Rychle, já to nemám. Dělej, bo to vypršne. Daj. Mám dost. To nemá ti stejet, čo? Vaneso. Poděstí, zdraví. Seru a... Kamoška. Ok, dej trošku z toho. No, a vám je to. Ještě hrčí vlka. Pozor. Ještě hrčí vlka. A tam až vás hlavaj zhledit. Dej to, vyhoď to ven, bo to už nepůjde. Nebo to sněz. Já to co by to dělej. Co mi řekneš, první mi dej ruky. On je štěstí. Ale to nejlepší. On je štěstí zdraví, se říká. On je štěstí zdraví. No dej to. Dobře, já už jsem dala. Já už jsem byla. Ale my máme spolu, jsme listou. Tak jde sem. My máme spolu, jsme listou. Počkej. Vy jste koupili flašku, jo? Můžeš ti to dát. Ale nemám na Alexi,